bych chtěl navrhnout snížení přímé daňové zátěže a zvýšení disponibilního čistého příjmu pro pracující rodiče a také současně zvýšení motivace pro zakládání rodin s dětmi. Je to přesně návrh zákona SPD, protože my podporujeme na rozdíl od KDU, ČSL a dalších stran Fialovy vládní pětikoalice, my podporujeme pracující rodiče, my podporujeme pracující rodiny a jsme si vědomí té nutnosti zvýšit porodnost v České republice v pracujících rodinách, protože to má samozřejmě do budoucna vliv i na ufinancování důchodového systému. Takže my navrhujeme v naší novele zákona, je to z pera SPD, o daní z příjmů, je to tisk 22, bod 49, takže jako bod číslo 6 bych to rád zařadil na program dnešní schůze Poslanecké sněmovny, tak navrhujeme významné snížení přímé daňové zátěže a zvýšení příjmu, čistého příjmu pro pracující rodiče. Znovu zopakuji, současně se jedná o zvýšení motivace pro zakládání rodin s dětmi. Současně se jedná o to, v tom našem zákoně snažíme se zbavit pracující rodiče často velmi ponižujícím způsobem žádat o dávky státní sociální podpory. To je opravdu ostuda, co tady předvádí Fialova vláda, premiér Fiala z ODS, který v televizi, sám jsem to viděl, se ještě chlubí tím, že stoupá počet na lidí na sociálních dávkách za vaší vlády. To je neuvěřitelné vyjádření. Jo? To samá vyjádření předvádí KDU ČSL, konkrétně ministr práce sociálních věcí Jurečka. Takže místo, aby se vláda snažila o to, aby bylo co nejméně lidí na sociálních dávkách, což by mělo být podle mého názoru cílem každé vlády, aby tady byla taková životní úroveň, aby bylo co nejméně lidí na sociálních dávkách, tak vy se chlubíte tím, že stoupá počet lidí na sociálních dávkách. To je úplně neuvěřitelný. To je úplně neuvěřitelný. Takže to je opravdu jako úplně neuvěřitelná situace. A samozřejmě, jak už jsem poznamenal, tak z celospolečenského hlediska je dlouhodobým cílem tohoto našeho návrhu zákona podpora pro populačních opatření. Protože porodnost je toho času nyní v České republice pod 2 děti na matku, takže samozřejmě my to potřebujeme dostat i podle těch demografických ukazatelů přes 2 děti na matku. Za aby jsme nevymírali a za druhé, aby byl ufinancovatelný průběžný důchodový systém. No tak Fialova vládní pětikoalice se netají tím, jak to řešíte vy. Vy to chcete řešit přijímání migrantů. Ale to je prostě cesta, s kterou my v SPD nesouhlasíme. Jo? My si myslíme, že bychom měli maximálně podpořit, mimochodem, jako to dělají v Maďarsku, premiér Orbán, a už to tam, kdo to viděl ty čísla, tak už to nese pozitivní ovoce, tak je potřeba podpořit naše pracující rodiny s dětmi, naše občany v pracujících rodinách, aby naši občani se nebáli mít druhé a třetí dítě, protože se to bojí mít ty další děti, protože se bojí, že to prostě neufinancují. A tohle je výsledek. A rozhodně není cestou přijímání migrantů z celého světa. Ostatně, jak jsme viděli v tom vašem návrhu Lex Ukrajina, který má být na programu tento týden schůze Poslanecké sněmovny, tak to je opravdu úplně otřesné, protože vy vlastně otvíráte dveře tomu přijímání těch různých afrických a islámských migrantů, protože přesouváte ty Ukrajince, které jsou pod tou ochranou, tak je přesouváte na dlouhodobý pobyt a tím pádem samozřejmě se mění ty parametry i na základě toho migračního paktu, který vy jste si tam odsouhlasili. Takže to je skutečně mimořádně nebezpečná věc a my znova říkáme za SPD, že je potřeba podpořit české rodiny s dětmi, aby měly více dětí a přijímání cizích migrantů a legalizace jejich pobytů není tou cestou, kterou prosazuje SPD, to prosazuje Fialova vládní pětikoalice. Samozřejmě my tedy bychom rádi, abyste, a samozřejmě tím cílem, to tady mám poznamenáno toho našeho zákona, je právě negace toho argumentu nezbytnosti přijímání ekonomických migrantů a dalších migrantů z kulturně naprosto odlišných zemí, ale i těch, které jsou třeba kulturně bližší, ale stejně jsou to cizinci,
A často z těch zemí, a to jsem mluvil o těch afrických a islámských zemích, kde je porodnost 5 až 8 dětí na matku, ale to ovoce vidíme ve Francii, kde právě ta porodnost na matku u těch muslimských matek je až 8 dětí na matku. A samozřejmě potom oni v podstatě demograficky, potom v podstatě jich tam více, a Británii už to v některých městech je tam více muslimů než původních britských obyvatel. A týká se to už i větších britských měst, jestli jste viděli ty statistiky, a to je opravdu děsivý scénář, kterého bych se nerad dožil v České republice. To znamená, znovu říkám, že my chceme podporovat české rodiny s dětmi, a to je také náš návrh zákona. Děkuji za pozornost.